Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Hezký večer, vážení posluchači. Já vás opět moc zdravím z plzeňského studia Svobodného vysílače v pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše jinak, zřejmě i budoucnost. Tímto samozřejmě zdravím Míru a tím vyzkoušíme i mikrofon, zdali nám funguje. Hezký večer, Míro. Dobrý večer. Tak, vypadá to, že to funguje, že s nás slyšíte v pořádku. Dobře. Dnešním tématem, s kterým přišel Míra, tak už je to minulý téma vlastně, kdy jsme to nedokázali probrat do konce. Téma je přísedlíkologie, abych zase to neřekl, mal krátký i a nebyl jsem opraven, takže přísedlíkologie. A my dneska pojedeme teda druhou část. Samozřejmě pořad je jako vždy interaktivní, takže můžete volat na telefon 608 12 14 19, případně i na Skype a tak dále, tak dále. Všechny kanály jsou vám jasný už určitě po těch letech, co nás sledujete, takže se snažte, buďte aktivní, zvláště v době, kdy po nás opravdu jako jdou a kdy se snaží nás umlčet, nebo aspoň teda sebrat ty pořady z toho archíve. Víte jistě všichni, že nám byl zrušen bez varování kanál na YouTube, čili archiv na YouTube, video archiv. Naštěstí, když to tak vezmu, to byl ten, který byl společný pro všechny. A já jsem ještě prozřetelně si udělal svůj kanál Studia Plzeň, který nám prozatím zůstal. Takže pořady, které jsou vysílány z plzeňského studia, tak vlastně všechny pořád na YouTube jsou. Navíc musím ještě říci, že dnes se mi podařilo zprovoznit i kanál na VK, na to V-kontakt, na tom ruským. Takže pokud byste to chtěli sledovat tam, tak i tam je to možné. Podmínkou je asi to, že byste se tam museli prostě přihlásit jako na Facebook, tak se přihlásíte na V-kontakt. A je to to samé jako Facebook, akorát, že tam snad nebudou takové opruzy jako na tom Facebooku. Snažím se ještě i na RuTube, což je zatím. Zatím, ano. Což je obdoba YouTube. Nicméně pořád se mi to tam nějak nedaří tam ty pořady nacpat. Pořád mi to tam píše, že je nějaká chyba nebo co. Tak nevím, čím to je. Tak, to je všechno na začátek z mé strany. Míro, a teď můžeš ty. Já jsem jenom chtěl říct, že se podařilo tenkrát tolik perliček, že se obávám, že to s tím nedokončím. Dneska to nevadí, ale já budu navazovat zase těmi dalšími věcmi, které se k tomu tématu do značné míry vážou. Takže to budeme plynule přecházet. Takže jenom jsem tím chtěl říct, že je možno teda jako volat, ano, v podstatě kdykoliv. Tak. Výborně. Takže prosím, perličky sem. Skupina aktivistů plánuje v říjnu stávku v SEDě v britské metropoli, aby vyzvali vládu vzdát se masa a mléčných výrobků na státní úrovni, píše The Independent. Svoje požadavky argumentují radami OSN a průzkumem Harvardu, podle kterého rostlinná dieta značně sníží exhalace kysličníku uhličitého. Tím naráží na to, že krávy moc prdí, ano? Ne, tak samozřejmě ta, jako to myslím, že je opodstatněný, že ta živočišná výroba si vyžádala jako více exhalací kysličníku uhličitého. Otázka je samozřejmě, ale jestli exhalace kysličníku uhličitého ovlivňují globální oteplování. Jo? To je pochybný. Jo? To je, ano, to je druhá věc. Já, jako samozřejmě proti tomu, aby se snižovalo jako ta živočišná výroba, tak proti tomu nic nemám, ale víš, hold, to dají jako požadavek
že nás to má zachránit před globálním oteplováním. No. To je ta naivita, teda, nebo no, naivita, ono je to úmysl. Že? Tak potom se mi líbilo, New York Times píše, ještě překvapivější je to, kolik lidí ve Švédsku progresivním rovnostářském přívětivém Švédsku zřejmě začíná souhlasit s názorem nacionalistů, že migrace vede ke kriminalitě, chaosu a trhání bezpečné sítě sociální ochrany, nemluvě už o odumírání národní kultury a tradic. A oni se tomu diví, teda, jak to je překvapivý, teda, že jo? Pro ně asi ano. Ano, ale ještě na tom ta perlička je hlavně to, že výsledky novinářského vyšetřování The New York Times umožňují seriózním novinám prohlašovat, že ruská ruka je v tom všem do značné míry neviditelná, ale existuje spousta otisků prstů. Ruská ruka je neviditelná, ale existují otisky prstů, ruský teda samozřejmě. Neviditelný otisky prstů, no, takže když je neviditelná ruka, jsou i neviditelný otisky prstů, to přece víme, jasně. A o to je zákeřnější přece, Míro, to už to tady bylo několikrát. Já si myslím, že právě otisky prstů vidět jsou, když není vidět ruka, jo? Já ale vím, ty otisky tam zůstávají podle nich. Přece nedávno, kdy pak to bylo, jsme se taky o tom bavili a tam bylo něco v tom smyslu, že vlastně Rusové to udělali sice, ale nikde nenechali žádný stopy za sebou a o to je to zákeřnější samozřejmě. Ano, samozřejmě. No. Jo? Tak to je samý případ. Jo? Takže, no, evidentní. Dobrý. Tak potom mě potěšila spokojená maminka Eva Farná, která prohlásila, jestli jsem se ale něco za těch 26 let naučila, tak to, že štěstí je fakt stav mysli, který nepramení tolik z vnějších zdrojů, jak si často rádi myslíme. A tak vám přeji, ať jste také šťastní, někdy si to stačí totiž připustit. To je krásný. Že by četla, poslouchala Zelenku. No tak, Míro, zase nebuď takovej to, jo. Ono, někdo na to přijde i sám. Ne, samozřejmě. Já vím, asi já v negraci. Já vím. Ne, ale mě to hrozně těší, jo, protože že tyhle lidi takovýhle věci jako prohlašujou. No. Ano. No tak možná, že neví vůbec, co řekla, no, uvidíme, takže to já myslím, řekne, že jo, bylo tak na ní hloupá. Uvidíme, jak se bude projevovat dále, spokojená maminka. Znám lidi, co říkají, že musí být chytrá, protože je z Ostravy. No, tak, Ostraváci, to jsou nacionalisti. Nacionalisti, lokální nacionalisti. Ale nic vezli. Tak. Jasně, tak. Jasně. To pak to asi tak říkala. No, tak. No, kde, kdo. Tak, potom zajímavá informace. Macron, francouzský prezident, nemá děti. Německá kancléřka Angela Merkelová nemá děti. Rakouský kancléř Sebastian Kern nemá děti. Bývalá britská premiér Theresa May nemá děti. Italský premiér Paolo Gentiloni nemá děti. Holandský Mark Rutte, švédský Stefan Löfven, lucemburský Xavier Bettel, skotská Nicole Sturgeon, nikdo z nich nemá děti. Jean-Claude Juncker, předseda Evropské komise, nemá děti. Jo, ale takže jim tolik nezáleží, jak to tady dopadne asi. Ale pozor, Ursula von Leyno od Leyna, tak ta nová předsedkyně, že jo, Evropské rady, tak ta jich má asi 7. Teď jde o to, kolik je skutečně jejich, jo, protože ona má nějaký snad adoptovaný či co. Takže tato nahrazuje za všechny Ursula od Leyna, no. Tak asi tak, no. Jenom jsem čet někde, asi to patří do perliček, že nějaká americká rodina vychovala 38 dětí. No. Proč ne? Ale jako mnoho bylo hodně adoptovaných. No, samozřejmě. A mají dceru a to už má taky 11. Dyť je to výborný kšeft dneska. Dyť mnoho tady těch profesionálních, jak se jmenují ty vychovatelky, nebo to, ne, oni se jmenují nějaký. Já nevím, jestli v Americe na to dostávají nějaký prachy, to nevím. Ale tak víš, že taky. To víš, že taky. Určitě tam se ty
organizace taky najdou, který to platí, ale u nás v každém případě je to velmi, velmi dobrý kšeft. Jo, takže asi tak, pozor. A hlavně, když to nejsou tvoje, tak tomu tak moc necítíš. Důležitý jsou ty peníze. Důležitý jsou ty peníze, které dostanou. Já bych těm nekřivděl, já myslím, že třeba ty děti můžou mít rádi. Teba, ale jo. Jako ta představa. Oni teda, jako jich tam 38 není, teď už jich tam mají prý jenom 25. Jo. Ale představa jenom, že si pamatuju jména těch dětí. Jo. No jo, no, je to tak. To je takový pionýrský tábor skoro. Tím bych měl taky problém. Pionýrský tak tábor. Mm-hmm. Říkali, že museli dělat úpravy baráku a hlavně zvětšit kuchyň. Aha, jasně. Dobře. No tak to není legrace, denodenně vařit pro 25 lidí. No. Ty myslíš, že ty hamburgráči tam nějak moc vaří? Já bych neřekl. Já bych neřekl, že se jim to vůbec vyplatí. Jo? To nevím. To... Tam stejně žijou na hamburgerech jako, a na hotdogách. Já bych to takhle nesoudil, protože samozřejmě určitě budou rodiny, které si vařejí, že jo, to není jako zase tak, že by všichni Američani chodili jenom na hamburgery, to určitě ne. Ve svátek určitě možná. Ale tak třeba syn byl v americké rodině a tam vařili úplně normálně každý den. Jo? Hamburgery. Tak. Ne, hamburgery ne. Tak turkmenský prezident Berdimuhamedov prý nemá rád nejen ženy za volantem, ale také se mu nelíbí černá auta. Takže se tato auta začala řidičům konfiskovat, nebo se jich majitům odebírá licence, jedinou možností prý je nechat vozy přetřít na bílo. Tomu říkám diktatura. To není diktatura, to je... Tak to má být, to je správně, tak to bude brzy tady taky, že? Co si budeme povídat? Já svoje modrý auto nedám. Ne, takhle, ne v tomto smyslu, ale může to být i velmi podobný, že? No. Ve své nové knize, která se zabývá otázkou, jak rodiče zacházejí se svými dětmi a jak jim rozumějí, kromě jiného vyzdvihuje fakt, že jsme v současnosti svědky doslova pandemie nebezpečného, škodlivého či takzvaně toxického rodičovství, cituje server Guardian. Troufáme si říct, že jde o celosvětový problém, uvádí autor. Jak sám vysvětluje, podle škodlivé rodičovství není míněn ve smyslu emočního zneužívání, ale spíše se dá popsat jako špatně koncipovaný a zavádějící přístup dětem, který ve výsledku způsobuje jejich emoční poškození. Varuje jednoduše před rodiči, kteří se staví do role advokáta svých dětí, vše za ně řeší, umetají jim cestičku a obhajuje za každých okolností, i když jejich děti nejsou tak nadané nebo nevinné, jak si dospělí myslí. Já vím, že u nás se tomu říkalo výchova ve skleníku nebo skleníkový děti. Mhm. Stále více dětí je rodiči nadměrně limitováno v tom, aby se nezranili, zbytečně něco nestresovalo, čím dochází k jejich komezování volného dospívání, rozvíjí odolnosti a samostatnosti. Mm. A to si myslím, že opravdu se dá pozorovat nejen teda v Americe, ale i u nás. Ano. A že se tomu říká škodlivé rodičovství, to jsem ještě neslyšel. Ale pravda je, že tak ono to bylo vždycky, že jo? Ale jenom v určitý, jako když bylo ve třídě, já nevím, 35 dětí, tak se to týkalo 2-3. Teď mám pocit, že se to týká nadpoloviční většiny, že jo. To je daný dobou, systémem, no. Tak. 9000 město Polička. Asi netušíte, drazí čtenáři píšou, že se nachází v Pardubickém kraji. No, možná, to asi že... tuší každý, ne? No, tak, ale tak to je jedno. A působí tam spolek Pontopolis, který je napojen na Člověka v tísni. Cílem spolku je připomínání období komunismu v Československu a ostatních státech východního bloku a Sovětského svazu. Zároveň se také snaží otevírat diskuzi
nad dnešním stavem demokracie u nás a přibližovat nedemokratické režimy v ostatních zemích světa. Aha. Krásná to neziskovka. Další z tisíce, který... A mně se líbí připomínání období komunismu v Československu. No, už jenom to, že připomíná období komunismu, který tady nebyl. Jasný. Ale to prostě to je... Už jenom, že prostě do názvu si dají takovýhle nesmysl. To je normální. Tak. Jo, potom jsem dostal takový dotaz, který já občas dostanu konkrétní dotaz, a protože si myslím, že by to mohlo být jako ta odpověď zajímavá pro ostatní lidi. Podstatu mého dotazu je skutečnost, že jsem zvyklá meditovat a vytvářet ochranné vajíčko v leže na zádech se skleněným dechem, a to v situaci, které byla, absolutně nešlo. Měla jsem těžké sny, opravdu ošklivé, a prostě bylo to pro ní těžké. Existuje nějaká, dotázka zní, existuje nějaká metoda, meditace nebo jiná možnost, jak se bránit v případě, kdy není možné zhluboka dýchat. Tak každopádně to ochranné vajíčko je možné tvořit úplně jakkoliv. Vůbec u toho nemusí být hluboký dech, vůbec se u toho nemusí ležet na zádech. Je to mentální představa, mentální konstrukt. Teoreticky se to dá vytvářet, že si představu, jak ta energie proudí, a ani nemusím jako v podstatě u toho dýchat, což samozřejmě není účelem. Ale ten dech může být úplně mělký, může to být na boku. Můžeme ochranné vajíčko dělat v autobuse, ve vlaku, kdykoliv. Je to to, co my si vytvoříme mentálně, to funguje. Já často dělám za chůze. Jo. Taky všechno, ano, jde. Když... No, tak za tý chůze je předpoklad, že dýcháš zhluboka, takže no, jasně, ta energie proudí. Ale člověk já... se... No dobře, povídej. Já ještě jenom jsem chtěl v této souvislosti zdůraznit jednu věc, protože dostávám dotazy typu, jestli je to potřeba dělat každý den, a že někdo píše, že se schovávat za ochranné vajíčko a takovéhle věci. Tak jsem jenom chtěl ještě upozornit na jednu podstatnou věc, že když si děláme ochranné vajíčko každý den, tak... Každý den pracujeme s každou čakrou. Jo? To znamená, každý den vlastně posíláme energii tu čakru, tou čakrou, takže to zprůtočňujeme. Takže ono to má prostě jako více významů pro konkrétního člověka, než jenom vytvoření toho ochranného obalu. Jo? To, že je teda to duhové, že vlastně se pracuje s každou čakrou, já tomu říkám, že je multispektrální, že vlastně pokrývá všechny ty frekvenci vibrací od té červené až po teda tu purpurovou, což má jako také význam, a že se dělá takhle složitě, relativně, tak je vlastně i to zesilující efekt. Ale pozor, znovu upozorňuji, každou čakrou pracujeme, když se ho děláme každý den, a zároveň proudí energie po té šušumě, po té páteři, že jo? Jak ta energie proudí tou sedmou čakrou do té první. Takže ono to má účinek ještě další. Jako, a rozhodně bych ten efekt nepodceňoval, protože pokud máme průtočné čakry, tak přijímáme tu pránu daleko silněji, což má vliv na celkové zdraví, na všechny orgány, které jsou vyživovány vlastně tou pránou, ty orgány, které jsou poblíž té konkrétní čakry. Takže to jenom jsem trošku si dovolil tam s tím, protože někdo říká, musím ho dělat každý den. No, nemusíme, že jo. Můžeme ho dělat jednou týdně, prostě, ale myslím si, že to není špatné cvičení. To je úplně stejné, jako když dělám tu meditaci na srdeční čakru, nebo když posílám někomu lásku, nebo všem, jak jsem o tom mluvil, stát se generátorem té energie, té srdeční čakry, což má samozřejmě velice pozitivní vliv na ten okolní svět, ale zároveň my si neustále proudí energie sedmou
čakrou a čtvrtou čakrou, to znamená, neustále pracujeme na spútočnění těchto dvou jako významných čaker a zejména ta spojka, čtvrtá, sedmá čakra, takže to tam proudí ta energie, je velice důležité. Mm-hmm. Tak, teď se přejdu k perličkám. Americká herečka a zpěvečka Kristen Bellová kritizovala pohádku o Sněhurce. Podle ní není přece možné líbat někoho, kdo spí. Princ neměl Sněhurku líbat, aniž jí požádal o svolení. Jo, to je jasné. Nejdřív má zbudit, ne? To je jasný. No jo, ale on jí zbudil tím polibkem. No ale to je špatně, to je špatný postup. To nemůže nějaká Američanka v Londýna pochopit. Jo. Nejlépe od notáře. To je síla tohle. Tohle je zajímavá informace. Já nevím, kdo čte nebo kdo sleduje ty zprávy, tak v novinkách prostě je každý den, naprosto spolehlivě každý den minimálně jedna negativní zpráva o Rusku. Jo. O Rusku, jasně to určitě. Ano. V každém případě. Rusko se potýká s častými porody nezletilých. Jen lodi porodilo 5 17-letých občanek země už páté dítě. Chyba. Jako samozřejmě oni to z vysokou pravděpodobností nebo rusky, že jo, ale jo. To nevadí. Ne, tak to jsou určitě z těch z oblasti tam, kde je ten islám, že jo. Ale to znamená, že musí mít první dítě ve 12. No, je to zvláštní. Ano. Tohle je zajímavý. Katarský, na tohle téma už jsem přemýšlel dávno. Katarský úřad pro veřejné práce ve spolupráci s japonskou společností zahájil pilotní projekt, který zahrnuje malování ulic v centru Dauha. Důvodem jejich ochlazení. Teplo tmavého asfaltu je o 20 stupňů vyšší než skutečná teplota, protože černá přitahuje a vyzazuje teplo. Proto jsme se rozhodli namalovat jednotlivé ulice na modro, aby se snížila teplota asfaltu o 15 až 20 stupňů. Ale já si myslím, že ten nápad je dobrý a jako mě už to napadlo hrozně dávno a divím se, že to teprve teď jako objevili, je to přece jasný. Všechny baráky, střechy v těchto těch, jako když nejsou černý, no tak... To musí no ale mít, vůči modré mít. To moc velký efekt není, samozřejmě by to být něco, no velký, moc velký ne, samozřejmě větší efekt by byl, kdyby to bylo žlutý, bílý a takový to věci, že jo, jasně, pak je to. To nevím, proč to nemalovali na tu bílo, no. No. Asi by pak na té bílé silnici špatně byly vidět ty bílé pruhy. Tak by tam udělali černý, ne? Nevím. Je to světle modrá, je to hezký, no. Tak ono je to chladná barva, nevím, jako to mě samozřejmě napadlo taky, ale... Chladná opticky, tam... nikoliv prostě na absorci tepelného záření. To je nevím, skoro to tam... samý jako černý, jo, tam velký rozdíl není opravdu. No, to je velký rozdíl. Není bledě velký, modrá, není. Jo, bledě možná ještě jo, ale... Když jsem to říkal, že to je světle modrá. Jo, dobře, to já jsem nějak přeslech. Tak kdyby to dělali tmavomodrý, tak to by bylo na hlavu, že no to úplně, přesně, ale nedivil bych se. Tak. Časopis vydávaný katedrou genderových studií na New Yorkské univerzitě nedávno vydal příspěvek, který měl upozornit na sexuální vykořisťování dojnic. No. Jako krav teda. Jako krav, ano, přesně tak. Článek uvádí, že za účelem úplného boje proti genderovému útlaku se musí společnost také zabývat situací dojnic, která tvrdí, že stále podléhají diskriminace na základě pohlaví a násilí. Já tam vyhodím tu Kristin Bell, aby si někdo nemyslel, že to je ta kráva. Tak to bohužel to tak ne. Dobrý. Tak proč neskoušejí taky dojít bejky? Aby to bylo genderově vyrovnaný. Ano. To by se možná nedařilo, no. Bohužel tam nemůžu nějak dostat obrázek žádný krávy, tak nebudete mít ilustrátku. Už je to tady. Už jsem ji vyměnil za tu Kristýnu, tak šup, abyste viděli někteří, jak skutečně vypadá kráva, genderově jaksi nevyvážená.
A není to bejk, tady se to není vidět takhle. Není to bejk, tohle bejka poznám. Ne, že tam kus chybí toho vůra. Dobře. Tak paní Hérečka Holubová prohlásila o Babišovi, to je on můj zaměstnanec, nechápu, že ho lidi volí. Poznamená ti s tím, že jej země volí její generace. Asi musíme vychcípat a musí nastoupit noví bojovníci. Asi jo, no. Takže ona nám přeje těm starším, aby jsme vychcípali, aby lidi volili toho, koho si přeje ona. Sympatická to paní, že? Ale je samozřejmě, od jak živá, nevím, proč mě teda osobně byla vždy tak nějak nesympatická. Nevím proč prostě. Někomu no, tak možná... ona často i hrála nesympatický role, no. No, ale prostě asi tak, no. Tak jen tak pro zajímavost. Dobrá. Margaret Nelson, která má přes 70 let, je také součástí kampaně Fair Cop. Napsala blog, který rozebíral, jak archeologové určují pohlaví podle kostí. Zavolala jí policie, té paní, že určování pohlaví podle kostí je transfobní. Transfobní. Jo. Policie z West Yorkshire ji vyšetřovala za zločin misgenderingu. Což je, já to se omlouvám, já jsem taky přesně nevěděl, co to je. Označování lidí nesprávným rodem. Jako misgendering například označit ženu jako člověka. Tak to já dělám velmi často ze srandy, sakra. No ale oni nesmí určovat pohlaví podle kostí, to je trestný čin už. No, tak vidíš, tak podle čeho? No nesmí vůbec, může říct, že to je člověk, ale že to je, prostě to už je hrozný. Kam tenhle ten svět spěje teda? No, no. To je ono, když prostě lidi už neví, co mají dělat roupama. No. Potom, jak tady mluvím o tom, co je osud a jak prostě, když má někdo zemřít, tak zemře, když nemá zemřít, tak nezemře. Někdo vyleze z domu a spadne na něj balkon, že jo? Nebo se neodváží vylezit z domu a spadne na barák letadlo. Štěstí měla nejmenová 30-letá žena v kanadském Quebecu při skoku padákem. Padák se jí neotevřel a nešťastnice mířila k zemi volným pádem. Při sesku z výšky zhruba 1,5 kilometru se lidské tělo přibližuje k zemi rychlostní přibližně 190 km v hodině. Ona, při dopadem jí zbrzdili stromy a žena vyvázla jen se zraněními. Jo. Díky tomu, že pád nedaleko Montreu zbrzdila korunu stromu, žena utrpěla pouze zlomeniny některých kostí, včetně obratle. Avšak nebyla v ohrožení života. Jo. Představa, že někdo z 1,5 kilometru spadne nebo ten se padá a přežije. To je prostě ta ukázka toho, že když někdo nemá umřít, tak neumře. Ano, a jiný, že prostě jedou autem a najednou přeskočí z proti směru v dálnice tyrák, prorazí bariéry a tě jde sebe opatrnějíc. Tak ho smete. Tak ho smete, no. Je to jinak tak. Jsem chtěl upozornit na takové dvě teďko zajímavé kauzy. Jedna je ten Epstein, já nevím, jak to diváci a posluchači sledují, ale určitě se o tom asi ví téměř každý, ale zajímavá je ta informace, jak se jim to nepovedlo v úvozovkách, protože tam je výklad různý, že prostě tam šoupli jinou mrtvolu, než je Epstein, ano. Protože to má úplně jiný uši a úplně jiný nos. Ano. A tam je právě ale docela zajímavé to, že jsou konspirační teorie v tom slova smyslu, že to bylo udělané schválně, takhle viditelně, protože někdo to chtěl dát najevo. Je tam těch možností, jsem čet víc, jako,
že to udělali temné síly, že to udělali světlé síly, že jo, který ho unesli a teď ho mají pod palcem, a aby z něj dostali ty informace. Ale každopádně je to zajímavé a něco to signalizuje. Že, protože si myslím, že před 10 lety by se toto prostě nestalo. Tak on na konce už taky byl někdy odsouzený za nějaké věci. Teď jsem ještě poslouchal, že někde na tom ostrově, kam on teda vozil ty lidi, takže v tom moři našli nějaký dětský kosti. No. Tam se asi, no, oni se asi dějou hrozný věci teda. No. No a pak bych ještě upozornil na jednu věc, na zajímavý, nebudu o tom tady sáhodlouze mluvit, že to je zbytečné, je to na Aeronetu, kde se mluví o tom, co se děje v Kalifornii, jak se tam otepluje země a dělají se trhliny a že hrozí nebezpečí toho. Tak to superu. Nevím, to tam kdy se objevilo na Aeronetu? Ska, dáno, je to. Ale je to skutečně zajímavé, to tam, jak tam létá letadlo NASA a sbírá vzorky vzduchu podle toho, co se vypazuje z té země a jak přes noc auta se zaboří, že se rozteče asfalt a oni ráno přijdou, auto je zalitý, ne celý asi, ale gumy, že jo, jsou zalitý asfaltu, ale že přes noc, ne jako sluníčkem, že se to že tam vznikají požáry a že stále mluví o tom, že se to snaží jako ututlat to nebezpečí tím, že ten požár zalezili nějaký já nevím, jak to kempeři se to píše, teda že to mluví v angličtině, no ti, co kempují prostě. Jasně. Nevím, jestli je proto český výraz. Nic mi nenapadá. Ježišmarja, no, vidíš to, no. Teď mi taky napadá. Kempující, no, nebo no. A jak prostě lidi prchají z Kalifornie, jak tam prodávají nemovitosti, no. Je to zajímavá informace, protože... Já teda nevím, tohle to bylo někdy před zhruba 2-3 rokama se tam objevovaly takovéto zajímavosti, jako je to požáry a podobně. Nesplete si ten datum, já se teda ještě kouknu na ten Aeronet. No tak je to dneska na Aeronetu, tak já... Jasně, ale teď jde o to, jestli to si nenašel nějaký starý článek. Ne, mluví o tom, že to letadlo tam lítalo před měsícem. No, se to na to není. Kouknu teda radši, aby jsme tady zase neříkali nějaký hlouposti. Tak já citu vedoucího kolotoče, že jo. Jasně, ale jde o to, z který to bylo doby. Z dneška. No dobře, no tak jo. Tak už tě věřím, no. Jako trošku se mi zdá, že teďko opravdu dost podceňuješ moji inteligenci, že nepoznám datum. Se občas stane. Nejde o tvou inteligenci, prostě lidé... Tak se může splet. Ano, často v honbě za všelijakýma novýma zprávama, někdy senzacema, prostě si nevšimnou, protože mě to chodí každou chvilku. 5-8 let staré zprávy, které jsou brané jako za novinky, jo? Velká senzace. A ty kouknu na datum a ono tam je takhle starý datum, jo? Takže pozor na to. Tak na té desku byla zpráva někdy v minulým týdnu, a kde se mluvilo o tom, že jak je ta teorie vnitřní země, jo? Že my vlastně žijeme uvnitř země koule, kde je ta temná hvězda, okolo které lítá slunce a měsíc, takže ta temná hvězda bude jako to sluníčko, že bude vypnutý, že to tam končí a pouze 10% se zachrání a bude převedeno na povrch. Mm-hmm. Ale vzhledem k tomu, že se to mělo stát 19., tak bych to neviděl tak tragicky. Jasně, tak vidě. To už bylo včera, ne? Nebo 19? No, včera. No, jasně. Mě by zajímal teďko další článek od toho autora. Jako. To nevím. Jako to nebyl autor, ten editor toho, to jenom to byla převzatá zpráva. Jako tady nepodezíral Tomáše Marného jako jasný. Autora. Jasný. Tak teď bych řekl už teda jenom nějaké organizační věci, pak si dáme písničku. Dobře, povídej.
Tak zaprvé bych chtěl upozornit, že jsem, já si nejsem jistý, ale myslím, že to tady neříkal, to, že jsem udělal tu meditaci na sebevědomí a pokoru, kterou považuji za poměrně důležitou, to už jsem tady říkal, ale udělal jsem, že jsem spojil meditaci na srdeční čakru a na sebevědomí a pokoru. To znamená, tam ten začátek po to ochranné vajíčko, pak je meditace na srdeční čakru a pak už je rovnou ta meditace na tu sebevědomí a pokoru. Já si myslím osobně, že ta láska k sobě, která je tam hodně akcentovaná v tom, v té meditaci a sebevědomí a pokora, že to jsou takové hodně spojené nádoby a že to je docela důležité, proto jsem to spojil a pokud mohu, tak bych docela tuto meditaci takhle spojenou docela doporučoval, protože hodně lidí má problémy ať už ze sebevědomím, nebo s pokorou, nebo s oběmi věcmi, že jo, s oběmi. Ale je samozřejmě, že v mnoha případech kolem sebe vídáme zdánlivě velmi sebevědomé lidi, ale v mnoha případech bychom se divili, kdybychom se podívali do nitra toho člověka, jak je to ve skutečnosti, jak tím přehnaným sebevědomím navenek, jak vlastně ten ustrašený človíček vevnitř se vytváří takovou ochranou slupku toho sebevědomí, ale vůbec to se sebevědomí nemá nic společného. Já si troufnu tvrdit, že minimálně 70% lidí, ale já spíš si myslím, že víc, nemá na úrovni sebevědomí a pokoru. Jinak už jsem o tom poměrně nedávno, jsem tady měl to téma, že upozorňuji, že sebevědomí a pokora nejsou ve stavu nepřímé úměrnosti, ale ve přímé, že čím větší sebevědomí, ale sebevědomí, vědomí sebe, to zná v tom zdravém slova smyslu, tím je i větší pokora. Protože bohužel sebevědomí je někdy zaměřeno, zaměňováno za určitou nafoukanost, pýchu nebo nezdravé sebevědomí a ta pokora je zaměnová za podanství a ne pokora k tomu celému vesmíru nebo univerzu. Ano. Tak. Takže pokud bych mohl, tak bych to doporučil skoro každému. Kolektivní meditace na harmonizaci časoprostoru Česká a Slovenská se bude konat v sobotu 31.8. ve 22 hodin. Je to spojeno s akcí ve Sluneční zátoce, která se koná 30. což je pátek, kdy se tam budeme sjíždět a pak je to v sobotu a v neděli a v sobotu večer právě bude ta meditace na tu harmonizaci časoprostoru. Kolektivní meditace na posílení egregoru slovanství bude v pátek 6.9. a kolektivní meditace na déšť se bude konat se každý čtvrtek od 22.05. Sice možná teď se jeví, že prší docela, že to není potřeba, ale moje osobní zkušenost, protože chodím, tady kousek je pramen Šembery, tam pořád nic neteče. Jo. I když prší teďko docela dost, ale prostě tam, co vždycky tekla voda, si to pamatuju, že tam vnouček hrál s klackama a měl problém tu vodu přejít, teď tam není nic. Takže ještě pořád to zdaleka nemá k nějakému, nechci říct optimálnímu, ale k nějakému normálnímu stavu. Tak potom bych ještě upozornil, teď jsem měl takovou trošku odmlku přes ty prázdniny, ale seminář bude 28.9. v Praze, 5.10. v Olomouci, 6.10. v Ostravě, 12.10. v Českých Budějovicích, 27.10. opět v Ostravě a 18.10. bude přednáška v Hradci Králové. Zatím to není plně na mých stránkách, ale říkám to s předstihem a na těch stránkách to tam samozřejmě všechno bude i na Podkalise. A poslední věc, znova upozorňuji, už se to velmi blíží, a to je ty dva semináře v Chorvatsku, ty dva turnusy. První od 6.9. a druhý od 13.9.
zejména v tom prvním jsou ještě volná místa celkem bezproblémově. Ano, bude to zase v té vodici? Bude to širima vodice, je to na mých stránkách, kde? Ano, tady vidíte, když tak fotku té vodice z letadla. Je to tam kousíček z baráku, je to 50 metrů do moře. No vida, to je krásné. A tady to je ta pláž, kde vlastně se budete případně pohybovat. No, tak je to fajn, to je vždycky můj sen o dovolený, prostě vylezt ráno v plavkách z baráku a zahučet do vody, že jo. Jasně. A dělá to docela dost těch lidí tam. Akorát, jak je tam ta voda teplá, tak se tam tvoří debatní kroužky. Takhle po ránu, to je docela hezký. Moc mi to mrzí, že tam nemůžu být a ani dokonce v té sluneční zátoce opět, protože kdyby to bylo tento týden, tak bych měl volno. Bohužel příští nemohu, pak také ne, pak také ne. To není příští, to je přes příští. No, no to také nemohu, bohužel. Velmi špatný. Dobře, no jinak předpokládám, že bychom opět uskutečnili to dvoje vysílání. Jako jsme měli už dvakrát, že jo, z toho Chorvatska, kde bychom to zase asi orientovali hodně na ty otázky a odpovědi. A tam, mně se to tam docela líbí, protože takhle my dva, když si povídáme, tak já nemám žádnou jako zpětnou vazbu, že jo. Než to tam, když jsou tam ty posluchači, to slyší, co povídám, tak to je pro mě daleko takový, no prostě s tou zpětnou vazbou. Slyšíte, vážení posluchači a diváci, volejte. Můžete volat, aby Míra měl zpětnou vazbu. No hlavně teda ty dva toho, až budeme v tom Chorvatsku, tak tomu určitě bych přivítal, že právě byly ty otázky, odpovědi, předpokládám, že budou otázky i z řad účastníků zájezdu, ale i od posluchačů. Věřím, že tam bude zase ta technika minimálně co loni. No a už volá někdo. Ale vidíš to, už tam tady volá Josef, tak já ho vezmu do vysílání rovnou. Ahoj Josef, jsi ve vysílání, prosím. Ahoj, Pavlku, zdravím tě. Takže já ještě k té vodě, co Mirek vzpomínal, tak bych jsem povedal tak, jak se tu začínají dělat ty tepelné čerpadla, já jsem ti to už psal, tak oni vrtají do 120 až 140 metrů. Prorážejí vlastně veškeré vrstevnice, veškeré vrstevní jakby hladiny. Já tady mám, kde žiju, víš, kde žiju. Vlastně oni, akoby tu spodnou část městy se, oni zbavili vody len tím, že vlastně oni jak zakládali ty roury na to samozřejmě ten hoře v té vody nebo toho čerpadla, tak vlastně prorážejí vrstevnice. Čiže voda uniká. On uniká a zářivý příklad je Kuks, je přírodné prameny, když tam nějaký pán podnikatel chce urobit nějakou chatu, a teda bylo to aj na mainstreamu a jednoducho tam zmizla z Kuksu, zmizla veškerá pramenitá voda. To je k tomu, čo Mirek říkal o té vode, že ju strácíme. I když prší, voda tu není. Druhá vec. Tak samozřejmě dělá se více chyb, že to není jenom. Dál? Ja, vlastně, Mirku, máš pravdu. Prosím tě, Mirku, za druhé, Babiš chce údajně zavést nějakou uhlíkovou daň. Dámy a pánové, upozorním vás, že jak se zavede uhlíková daň, tak budeme platit my vlastně vůbec za to, co nemůžeme. Čiže nějaký němečtí ekologové nebo teroristé si zmysleli nějaké něco a ta svatá Greta a podobné věci, však my víme všetci, kdo sledujeme akoby trošku alternativní média. Jednoducho se někdo uzhodl na tom, že se bude platit ekologická daň. Takže plyn, uhlí, živí všechno. Takže kam se vracíme? Čiže Josef Kozák, Pavle a prosím a Mirko, dovol, Joška Kozák, když byl na Slobodnom vysílači, či už u Pavla, alebo na studiu Poděbrady, jednoducho my neprosperujeme této společnosti, ale my degradujeme. Druhá věc, alebo respektive třetí věc, kterou bych chtěl vzpomnět, je to, co Mirek vzpomínal, nebo ho spočíval od počátku, je to, že vlastně veškeré tyto perličky, které jsou nám podsouvané, zásadním způsobem kryjí podstatné problémy, které se dějí ve společnosti. A teraz, Mirku, mi odpust mi, prosím tě, jestli to vezmeš od Babiša až po, já nevím, kohokoliv,
vrchní velitel seznamu, nebo ten majitel, nebo který to má v vlastnictví, je ten garant navigace Gréty, která jde na jakési luxusné jachtě, nebo tam do Beličku, rozumíš, a tváří se velmi ekologicky, ona to chci si ten Beliček vysype do moře, takže nikdo neřeší vlastně odpadové hospodářství. Mám teda kamarádku z mojeho spolužačku, z učňáku z 80. let, která chodí na těchto zaoceánských párníkoch a dělá tam obsluhu jako Slovenka, jo, dělá tam tu, jak se hovorí, vylíš prdel, omluvám se. No, neznám. No, 22. hodina, tak se omlouvám, ale holka tam chodí a když tyto zaoceánské párníky, tyto velké výletné lidi, kde je 4, 10 tisíc nebo 8 tisíc lidí nebo kolik, já nevím, já o tom představu nemám, já tyto věci se vyhýbám. Ale oni nikdy nedovezou odpady domů a vždycky vysypu do mora. Vždy. Lebo to je zadarmo. A teraz by som ešte pripomenul Jesseho Venturu z roku 2008, 9, 6, keď říkal, že vlastně tie sudy, kdy sa sypali tie odpady, či radioaktívne odpady, alebo úplne tie ultra chemické veci, sa sypali do mora. A myslím, že vím, o čem, víte, o čem hovořím. Že vlastně veškerý nebezpečný odpad se házal do oceánu. Nebo nebylo kde skladovat. Nebo se prachy. No, Fukushima už jede asi 5 let do moře, no a někoho to taky nezajímá. No, však právě. A teraz chcem napojit Pavlíku, aby to bylo jednodušší. Čiže Evropská únia bude jezdit na elektromobilo, které si bude moct dovolit ten čas lidstva, v pořádku. Vezmeme to, neberme teda v tu negativní stránku věci, ale vezmeme to úplně jednoduše. Čiže my budeme splňovat veškeré ekologické potřeby, Euro 6, já nevím co, na kamiony, jo, na osobáky, budou nás omezovat, ale kdo jiný ještě? Někdo musí začít, pochop to, někdo vždycky musí začít. Jo? Pavlíku, já jsem v Africe byl. A v tomto budeš vždycky s těm rozporu. Ale já to říkám ironicky, protože když někdo začne nesmyslem, tak to je asi velmi špatně, že? No, takže... Nejvyšší koncentrace lidí na kilometr čtvereční. Miro, měním se nebo ne? Ne, já se omlouvám, že za to neber si to osobně teďko, co teďko řeknu, jo. Ale já se obávám, že použiju slov klasika, že brečí žesky, ale na špatném hrobě. Tady v podstatě všichni lidi, co jsou asi posluchači, tohle vědí, ale jde o to, co s tím. Tady se musí prostě změnit celá společnost. To není, tohle je jeden vytržený prvek z mnoha a mnoha dalších celého toho soukolí. Jo. To není tak, že tyhle ty věci, co já čtu, ty perličky, jo, že by to byla zástěrka něčeho. To naopak, to všechno slouží k jednomu cíli. Jo. To není jako, že by pomocí genderismu nebo globální oteplování, že by se snažili skovat jiné věci. To všechno je součástí toho plánu. Míro, odpust mi, ale budem opravdu realistický, lebo já jsem úplně blbec, lazník, jo, s učňákem. Teda se vytvořila svatá Gréta, dobrá, v pořádku. Nikdo nepátrá důvod toho všeho, všetkého, aniž by to teda je to autistické děcko. Jo, můžu mít problémy, to nechcem znevažovat dětskama s nějakým, nebo těž mám svoje problémy, mám také to něco podobné doma. Ale rozumíš, vytvoří se ikona a začne masáž. Čiže ní je ale... problém. Že to já, jako, já to nespochybňuji, ale není pravda, že se tím nikdo nezabývá. To se stačí podívat na internetu. Tam to jako odhalilo ten princip a podstatu, to je, já nevím, na 5 webech jsem viděl určitě, že jo. Ale to že si někde nějakým takzvaně v uvozovkách konspirančních webů to někdo odhalí, to není řešení. Tady se prostě musí změnit celá společnost, jiná varianta není. To nemá cenu ukazovat na jeden problém, jako je Greta. Greta je součástí celého toho systému a musí se změnit celý systém. Ano. A jestli se změní systém, nebude ani Greta. Nikoliv změnit Gretu, nezmění se nic. Pavle, takže Mirku, takže oni nám vytvoří obraz,
A teraz jedno, jestli máš televízu, neberme podstatu, ale on, niekto vytvorí nejaký obraz, čiže... prosím ťa, Jožko, není možný, aby tento systém někdo vytvářel nám ty obrazy falešný takovýto, ano? Není možný. My musíme zabránit tomu, nebo vytvořit takovou společnost, aby nám tyto obrazy nevytvářela. Ano? Ne, o tom to je řeč, na to som chtěl nabídnout. No. A každý zvažoval svoju situáciu. Lebo na jednu stranu nás vychvaľujú ako třídí Česká republika, že sme jak percentuálne sme třídíci odpady, že třídíme plasty, třídíme sklo, blablabla. Rozumíš? A na druhú stranu vytvoria svetu Grétu, ktorá teraz vytvára, lebo my sme v tej ekologickej krízi, alebo ja neviem, klimatické krízi. Ježko, všichni víme, proč to tak je, nebo aspoň ti, kteří o tom přemýšlí, tak ví, proč nám vytváří takovéto obrazy. Jo? Takže jako je fakt zbytečný brečet tady na špatném hrobě. To my všichni víme a ti, co poslouchají, věřím, že tak též. Zavolej třeba, neříkám, aby se nevolal sem, to je v pořádku, to je dobrý, ale je třeba chodit s nějakým konstruktivním jaksi nápadem. Ale po poslednú vetu si utrúsim. To je presne ako bol zrušený archív. Rozumieš, niekomu to vadilo. Nikomu inému, ale len tebe. Dôvod, řekni mi, vysvetli to divákom. Na to, čo sa ma pýta stovky ľudí, proč len tento archív? Je tu Infovojna, je tu Slobodný vysielač SK, je tu Kapal, rozumieš? Proč len tento vysielač? Zrovna Outrecht. Z jakého dôvodu? Asi proto, že jsou tu lidé, kteří jen tak netlachají zbytečně, ale naopak věci mají snahu řešit, ano? Tvoříme, Pavle, tvoříme. A toto odpověď divákům, lebo já na tuto otázku a mám pověření, alebo prosím tě, tvoříme? Tvoříme novou budoucnost, alebo tvoříme novou společnost? Asi jo, lebo tak jsme nenáviděni. Mhm. No, chápeš, co si chci povedať? Asi a toto som chcel... A to je Miro, to je Jarochová, to je Sohové Mež. Nebudu otravovať, omluvám sa, že som to trošku prísný, ale rozumieš, niekomu vadíme. Ano, tak to je samozrejme, že niekomu vadíme. Víme i komu a víme taky proč, no. To je všechno, no. No, musíme... Pavle, lebo myslíme. Ja ťa nerozumím, prosím, ešte... Celý problém je v tom, že myslíme. Mm-hmm. Čiže používame mozg. Dobrý. Myslíš. Myslím, že myslíme. Ano, tak. Dobrý. Děkuju moc. Měj se krásně. Je tě hrozně špatně právě rozumět, víš? Ahoj, Jožko. Ahoj, děkuju. Tak, to byl Jožka. Míro, a my můžeme dál pokračovat, takže rovnou jdeme teď do písničky. No, tak rovnou, už je hodina. Takže výborně. Já tam šoupnu teď opět písničku Odcházíš, která je od našeho dnešního hosta, Míry Zelenky. A samozřejmě tam budete mít i ten stereogram. Takže koukněte se a pište mi, co jste tam z toho vyšťourali, vydloubali, co tam vlastně je napsáno. Takže jedem. Prý nemáš mě ani trochu ráda, dívám se jen na tvá záda, jak odcházíš a nocí tou temnou nechceš být a vůbec už se mnou dál. Znám tu tvou píseň, že nemáš tíseň, finanční ani jinou, tak tvé řeči plynou. Teď už nás vůbec nic nepojí, nech si tu svou morálku dvojí, bez tebe a bude zas krásné žít. Budu žít, jak jsem žil dříve, než přišli s tebou těžké chvíle skončilo, kočky z myší hraní, nebude chybět mi pelhaní, věř. Znám tu tvou píseň, že nemáš tíseň, finanční ani jinou, tak tvé řeči plynou, teď už nás a vůbec nic nebojí, nech si tu svou morálku dvojí, bez tebe a bude zas krásné žít.
odcházíš a vidíš, jak se chvěju, netušíš, že tím, jak se směju veselý. Teď chci být stále první máj, třeba na tři krále oslaví. Vím, že bys chtěla, abych rozpálen do běla, lítostí a zlostí, až do morku kostí. Náměstím běžel jsem za tebou, prekšel jsem, jak mě ruce zebou, a srdce stále žebřelé mám. Jen jeden krok před a dva zpátky, to s tebou, a byly věčné hádky, jaký jsem a jaký budu stále, takhle prý, už to nejde dále vím. Vím, že bys chtěla, abych rozpálen do běla, lítostí a zlostí, až do morku kostí, náměstím a běžel jsem za tebou, prekšel jsem, jak mě ruce zebou a srdce stále žebřelé mám. Když napíšeš mi někdy nějaké psaní, kočka má, ho dostane na hraní, to je to a nejlepší, co mohu předposlat, tvoje texty Bohu vím. Skončilo to věčné, nahoru a dolů, už nedáme si horskou dráhu spolu. Jestli máš to vážně tolik ráda, pochybno se do mé duše krádá, zdali se a dá s tebou vůbec žít. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak jsme tu opět ve vysílání s Mírou Zelenkou a nyní nastal čas po hodině dnešního vysílání se dostat k tématu, kterým je přísedlí ekologie a je to pokračování z minulé části. Myslím, Míro, že budeš mít prostor a jak jsem již říkal a Míra též, pokud budete mít tomuto tématu konkrétně nějaké otázky, volejte 608 12 14 19. Mějte prosím ucelený, uspořádaný, aby z toho nebyl půlhodinový hovor, protože opravdu není zase tolik času. Tak Míro, prosím. Tak při zjišťování na dálku a případné odvedení přísedlíka je důležité jméno a příjmení potenciál nositele jeho fotka. Optimální je, pokud jsou zřetelně vidět oči, aby možno se napojit. A přitom jako uvést příznaky, jak se potíže projevují. Mm-hmm. Už z té fotky, jak už jsem o tom mluvil, hlavně z očí se dá často poznat, zda se vyskytuje přísedlík nebo ne. Je to v podstatě, jak jsem říkal minule už, to vypadá jako když z každého oka kouká jiná osobnost a nikdy to vypadáš tak, že ten člověk, že šilhá, ačkoliv normálně nešilhá. To, co je důležité, neobávejte se odesílat přísedlíka sami. Proto uvádím návody, jak to provádět, abyste se nemuseli obracet na někoho jiného. Je to v těch článcích uvedeno, je tam meditace na odvedení přísedlíka. V tom po jednom semináři v Praze jedna účastnice napsala, že se jí podařilo úspěšně odeslat dva přísedlíky. Takže prostě dělají to a daří se to naprosto obyčejným lidem. Mm-hmm. Jinak oni mi potom lidi někdy to pošlou ke kontrole, jestli jim se to povedlo a skutečně se to daří. Jo. Ale kdo to neskusí, kdo se o to nepokusí, tak se mu to nepovede. Jo. Stará známá věc. No jo. Nezapomeňte si však, kdy předem dělat ochranu, abyste přísedlíka nepřevzali a bylo by dobré, abyste měli určitou představu či jistotu,
o své aurické ochraně, o své energetické ochraně. Důležité je, aby příselík byl odveden nahoru. To znamená do toho barda, do té astrální reality, kde ty duše přebývají a odkud se nemůže vrátit, protože to jsem už dostal takový dotaz, no a nemůže se vrátit a já mám pocit, že se vrátil a podobně. Tam odkud se ta duše už nevrací. Ano, vrátí se, v tom případě se inkarnuje do nového těla. Mm-hmm. Ale je to potřeba odvést tam do toho barda a nejen vyhnat z těla. Protože pokud se vyžene z těla, tak jsou tady dvě možnosti. Buď to se přisedne do jiného těla, anebo se zase vrátí. Mm-hmm. Kromě toho je potřeba si uvědomit, že odvedení přisedlíka není jen pomoc nositeli, ale téměř ve všech případech i přisedlíkovi. Jeden přisedlík mi na rozloučenou řekl, že až přijdu nahoru i já, takže mi odvedení přisedlící udělají slavnost na uvítanou. Ne, protože je to pomoc, tam většinou jsou to nešťastníci, kteří tady uvízli. Samozřejmě je tam, ale je to poměrně malé procento, dejme tomu 5%, kteří cíleně tady zůstali jako ne z důvodu strachu, že nechtějí nahoru, ale protože tady chtěli ještě něco pozorovat nebo vykonat. Optimální forma opět zjištění přisedlíka je při meditaci při rozšířeném stavu vědomí. První dotaz směřuje na to, zda zkoumaná bytost má přisedlíka či nikoliv. Potom je vhodné zjistit, o jakou duši se jedná a proč přisedla formou normálního rozhovoru a snažit se mu vysvětlit, že ubližuje jak nositeli, případně jeho blízkým, a také i sobě. Tato fáze je zřejmě asi taková, bych řekl, nejsložitější, protože vím od lidí, kteří jako se jim daří odvést přisedlíka nahoru, vědí to, že odešlo, ale nedaří jim se jim navázat ten rozhovor, prostě si s ním nepovídají. Takže důležité je, že se velmi často jedná o nešťastnou duši, která neodešla nahoru z důvodu nedostatku poznání, jak jsem o tom mluvil minule, ale nejsou výjimkou ani případy, kdy se přisedlík opět z nedostatku poznání mstí za utrpení, které mu způsobil nositel. A ten tam potom samozřejmě zůstává nebo se přivtělí cíleně, to není potom to nešťastný, že neví co by měl dělat. Se mstí za utrpení, které ale vždy subjektivně pociťované utrpení. A i o subjektivně vnímané zavení druhou osobou. I když pohled třetích nezávislých osob může být zcela odlišný. Nejsou ale výjimečné ani případy, kdy se přes nositele mstí osobě blízké nositeli, která mu způsobila utrpení. Důvodem takového zprostředkovaného působení bývá často to, že se k původci utrpení se nemůže přivtělit vzhledem k jeho silné energetické ochraně. A nebo i uvažuje o tom, že pokud se bude mstít třeba přes dítě nebo někoho hodně blízkého, že to bude větší utrpení, než kdyby ubližovala přímo teda tomu původci toho utrpení. V jednom případě se přisedlík přivtělil k osobě blízké, protože osoba, které se chtěl mstít, už přisedlíky měla, takže se tam nedostal. Bylo obsazeno. Bylo obsazeno. Jinak je tam ještě taková zajímavá otázka, kterou jsem nedávno řešil. Když je tam přítomna ta parazitická kvazibytost, která odebírá poměrně dost energie. Oni jsou ty parazitické kvazibytosti různě silné. A když odebírá dost energie, tak se tam už potom s docela vysokou pravděpodobností ten přisedlík nepřivtělí, protože tam není dost energie. Jiná situace je, když je tam už přisedlík a pak se vytvoří ten parazit, tak to většinou
nebývá na za, nebývá na překážku, že takhle se to děje často. To znamená, že tou formou, kterou by se to mělo vysvětlovat, jo, pro tomu přisedlíkovi, by mělo být vysvětlení o současné situace, případně i vysvětlení, co by mělo následovat, aby přisedlík odešel tam, kde po smrti těla měl být, aby mohl pokračovat ve svém reinkarnačním cyklu. Vždy se mi osvědčilo posílání energie ze srdeční čakry, protože většinou nešťastní přisedlíci tuto energii v předchozím životě téměř nezažili a přítomnost této energie v astrální světě může být pro ně rovněž jednou z motivací k odchodu nahoru. I v této situaci je důležité používat či spoléhat na intuici, která pomůže při zvolení vhodné motivace pro toho konkrétního přisedlíka. Já už jsem o tom tady mluvil, že těm přisedlíkům alkoholkům slibuju, že tam nahoře můžou pít, co chtějí a není jim špatně. Což... A nic to nestojí, mají to zadarmo. No, tak to tady taky, když jsou přisedlí, ale... Jo, to je pravda. Ale většinou tady, že jo, tak ty notoriční alkoholici dost často mívají jeden druh alkoholu, že jo, že to je... Buď to je to pivo, nebo tvrdý, nebo tak, nebo... Takže si tolik neužijí. Jinak to považuji za důležité, že prostě já tím vždycky začínám, začnu tomu přisedlíkovi posílat energii ze srdeční čakry, protože to na něj mívá velký vliv a oni dost často prostě takovou energii nezažili a když jim vysvětluju, že kdyby tuto energii posílali lidem, že by jejich život mohl být úplně jiný, šťastnější, tak mi odpovědí, a proč mi to nikdo neřekl. Protože se to neučí, že jo? Protože není zájem, aby lidi byli šťastní a měli otevřenou srdeční čakru. Jinak jako bych chtěl upozornit, že to, že přijde přisedlík a působí nějaké vážné problémy, protože ne vždy, jak už jsem předtím říkal, nevždy se musí jednat o to, že ten přisedlík působí vždy jako těžké problémy. Jako vždy odebírá energii, ale pokud to byl jako slušný, hodný člověk, protože i slušní a hodní lidé neodcházejí nahoru, jak by měli, tak vlastně nepůsobí jiné komplikace, ale vždy teda odebírá tu energii. Ale takže to, co podstatně něco chci říct, je, že nikdy se nejedná o náhodu. Nic se nám neděje on náhodně. Takže pokud se vytváří těžší životní a zdravotní situace a obtíže, tak je potřeba si uvědomit, že vždy to má své karmické příčiny. Není to tak, že by se nám žilo, že by se nám něco dělo nespravedlivě, bez příčiny. Ano, ano. To je potřeba si uvědomit. Takže kromě toho, když člověk potom nějakým způsobem se buď to sám, nebo za pomoci někoho odvede toho přisedlíka a začne na sobě pracovat. A pokud teda to bylo prostě těžký ten přisedlík a těžké problémy, tak je vždycky vhodné pátrat po těch karmických příčinách. Protože tam jsou ty příčiny. Tam je ta podstata, abychom získali to poznání, proč se nám to dělo. Proto jako není jako v podstatě nikdy nic. Jo? Já uznávám, že to je těžké, ale jako nikdy nic není vhodné vnímat jako nespravedlnou hru osudu, tak prostě ani toho přisedlíka. Vždy všem v našem životě
je nutno chápat jako učební látku. A je tato vlastně tato myšlenka je opravdu velmi, velmi důležitá. Samozřejmě lidé, kteří se vůbec nezajímají o nějaké to duchovní poznání, tak jsou vždycky přesvědčeni, že ten život je vůči nim nespravedlivý, protože se jim dějou takové věci. A to pomiňme teda i to, že jako si za to v mnoha případech můžou svým pasivním nebo agresivním chováním sami. Hmm. Ale já pomíním tuto variantu a mluvím o lidech, kteří se opravdu docela slušně chovají v tomto životě. A když nemají to poznání těch karmických příčin a nevědí nic o tom, že vůbec existuje nějaká karma, tak se jim to prostě může zdát jako velice nespravedlivé. Hmm. A myslíš, že když už jednou, nebo když už se stali těma slušnýma, nebo to, že na to nepřijdou, že se nezačnou o to zajímat nějakým způsobem. Já si myslím, že to je první předpoklad, aby se člověk o to začal zajímat, protože když se o to nezajímá a dějou se mi nějaký ty věci a zdá se mu to bude nespravedlivý, tak ten člověk začíná být ještě víc agresivnější, protože o to čím dál víc štve a snaží se, jak si ten svůj stek na ty všechny okolo, na tu nespravedlnost, tak se snaží právě vybít ještě na těch ostatních, že jo. A tyto lidé... Jsou různé typy, že jo, lidí jsou, když teda vezmeme ty choleriky a naproti tomu ty melancholiky nebo flegmatiky, tak každého to nesměřuje k tomu, že by si vybíjel agresivitu. Někdo prostě je plačtivej typ, tak prostě brečí nad sebou, jak je to nespravedlivý. Ale ten velmi často právě začne o tom přemýšlet, takovýto člověk, a tím pádem se toho zbaví, že jo, samozřejmě. No, to je otázka, ale tam už je jeden první základní problém, že se musí dostat k nějakému zdroji poznání. No jistě. A nesmí ho a priori odmítnout, jako skálopý materialista prohlásit, tohle je blbost, prostě nic takového neexistuje. Protože potom samozřejmě nemá šanci dojít k tomu poznání a ani k té příčině, protože proč by dělal regresní terapii, když je to blbost, že jo? No jasně. A když neudělá a nezjistí ty příčiny, tak bude stejně žít v tom pocitu ukřivdění, protože tam vedle okolo něj lidi mají štěstí a vyhrávají ve sportce a berou si vhodný partnery a on takový hodný, slušný, pracovitý člověk, tak se mu nedaří a on opravdu hodný a slušný a pracovitý třeba je, jo, ale neví, že ty příčiny, že jsou v minulých životech. To je prostě ta základní myšlenka, která by se měla učit opravdu v té první třídě, aby ty děti pochopily, aby prostě ten nedostatek poznání se projevuje tragicky. No, právě. Pak by nemusela být předsudečná nenávist, že? A tak podobné záležitosti. Protože by to bylo všechno jasný každému. A vůbec takovýma problémy jsme se nemuseli zabývat. No. Tak. Takže po odchodu přísedlíka je potřeba udělat ochranné vajíčko. Buď to, když to dělám sobě, když teda odvádím sobě přísedlíka, tak sobě. Po případě, když to dělám někomu jinému, tak mu ho udělat a tomu nositeli či jeho blízkému předat informace o vhodných formách práce na sobě, což je především teda ta meditace na tu srdeční čakru s tou, nebo případně léčebná meditace, když se jedná o zdravotní potíže, a zejména to dělat si teda to ochranné vajíčko, zejména pokud se jedná o lidi, kteří často chodí do nemocnice, ať už teda pracovně nebo zdravotně, nebo do těch zdravotnických zařízení. Tam opravdu si myslím, že to je hodně důležité. Z toho důvodu, když někomu odvedeme přísedlíka, on na sobě nic neděje, nepracuje, no tak ta energetická ochrana se ze dne na den nevytvoří a taky nemá čím, když ten člověk na sobě nepracuje. A ta pravděpodobnost toho při vtělení dalšího přísedlíka bohužel je stále dost vysoká, protože se jich tady vyskytuje opravdu hodně.
Tam, kde není možné vše vysvětlit náležitě tomu nositeli, nebo bývalému nositeli, že přisedlík odveden, je nutné vše probrat s někým blízkým, který bude ochoten to poslouchat, po případě pro to svého blízkého něco dělat. A nebo, mám takový návrh opět, je tady potkali se, že? Stránky potkali se. Není to tak dávno, asi předvčírem mi taky volal jeden člověk, že taky si stěžoval, že nemá s kým, tak jsem mu dal odkaz na ty potkali se. A tam určitě najdete spřízněnou duši, která se s váma o tom určitě pobaví. Je to jenom na vás, abyste s tím začali. Na někom jiným. Tak. Ale tady je podstatné, aby se to probralo s někým, s tím nositelem, anebo s někým, kdo mu bude vytvářet tu ochranu a posílat třeba tu energii ze srdeční čakry nebo dělat tu léčebnou meditaci, případně to čištění nehmotných parazitů, protože to, tam prostě tím to nekončí, tím odvedením. Jo. Jasně. Vždycky nemusí dojít ke změně, ale zároveň také často k ní skutečně dochází. Pokud ty původní osobnostní charakteristiky toho nositele byly v uvozovkách, použiju ten výraz, nic mi momentálně nepadá, špatné nebo negativní, tak odvedením přisedlíka je velká pravděpodobnost, že ten člověk nezmění. Na druhé straně, pokud původní ty osobnostní charakteristiky byly dobré a byly to vlastně to, co se negativně projevovalo, byly ty osobnostní charakteristiky toho přisedlíka, tak tam ta šance na tu změnu je zase docela velká. Mm-hmm. Nutno však počítat s tím, že když ten přisedlík tam byl dlouho, tak ty svoje osobní návyky, to svoje osobní morfologické pole přinesl i do toho osobního morfogenického pole nositele a potom je nutno počítat s tím, že to nějaký čas bude trvat. Vím o jednom případu, kdy to třeba trvalo 4 měsíce, ale pak došlo jako k podstatné změně. Ne rázově, ale prostě průběhu těch 4 měsíc ten člověk vyladil natolik, že mohl jít opět do práce a podobně. Což předtím teda nemohl. Jasně. Někdy je to i pro toho nositele, i pro ty okolní bytosti překvapení, k jakým změnám došlo. Já už jsem tady, myslím, o tom minule mluvil, jak mám několik těch případů, kdy ten člověk skutečně druhý den po odvedení přisedlíka přestal pít. Někdo úplně, anebo někdo, kdo pravidelně chodil na každý den z práce na 5 piv, tak si dá 2 piva týdně. Jo. Prostě, prostě to byla práce toho přisedlíka. Ale někdy to tak není, někdy prostě ten dotyčný byl dostatečně silný alkoholik a notorik, takže prostě tam to nepomůže. A zejména pokud on to neví a nesmí se mu to říct a nechce na sobě pracovat, tak se bohužel asi toho tolik nezmění, kromě toho, že ty alkoholici mají tu energetickou ochranu oslabenou, takže snadno tam přijde další teda alkoholik, přisedlík. Ale jak už jsi říkal mnohokrát, je to nutný předpoklad, aby mohlo vůbec dojít k tomu vylečení. Je to nutný předpoklad, protože bez toho prostě... Bez toho to nejde. Bez toho ty alkoholici... Já mám tu zkušenost, že bez toho se to prostě nedá, protože ta touha po tom alkoholickém opojení toho přisedlíka je tak silná, že ho to vždycky tam dotlačí. Jo. Mluvím teď o vyléčení. Jo. Je tu možná varianta, že ta osobnost toho nositele je natolik silná, že se udrží abstinovat. Ale to není vyléčení. Jo. Není vyléčení. A tam hrozí to kdykoliv prostě se objeví ta příležitost a známe lidi, to jsou takový dobráčci, že jo, ale prosím tě, jedno pivo nebo ta jedno štample si s náma dát můžeš, jo. A vůbec tohle jsou někdy opravdu tak bezohlední lidé, jo. V tom, když vědí, že on teda prostě se třeba léčil a tak, jak ho lákají, no to
No. A zase na druhé straně to může být taková zkouška, jestli opravdu už je vyléčen nebo ne, jo? Protože ono by se asi stejně nezměnilo. Dřív nebo později by třeba ta touha ho zmohla. Tomáš Pavle, pravda, je otázka, kdy tu zkoušku dělat, jo? Jestli po třech nedělích nebo po třech letech, že jo? Po třech letech, jo, po třech nedělích to není zkouška, to je. No, nevím, no. Je to tak docela těžký v tomto případě. Ale v každém případě, jako bych upozorňoval, nenabízejte alkohol nikdy v žádném případě bývalému alkoholikovi. Nechte to na něm. No. Ne, nebo nabízet, jako když přijde na návštěvu a všichni pijou víno, tak se dá zeptat, ale ne, ale prosím tě, to můžeš, ale jedna sklenička ti nic neudělá takový. To prostě jsou lidi, to dělají opravdu z neznalosti dost často, protože oni platí to známé přísloví. Podle sebe soudím tebe. Jo? Mm-hmm. A oni vědí, protože nejsou závislí na alkoholu, tak oni vědí, že se můžou i opít i docela hodně a pak můžou týden nepít, ale netuší, že tenhle člověk, jak se jednou napije, takže už tam jede zase. Jo? Že stačí opravdu vypít málo toho alkoholu a už teda v tom cyklu zase jede. Takže no, lidi, zase bych řekl, že to je neznalost. No. Jasný. Takže, jak už jsem říkal, můžem tomu říct, když teda ten, zejména, než tam ten přisedlík byl dlouho, jo, v tom osobním, působil na to osobní, svým vlastním osobním morfognickým polem, působil dlouhodobě na osobní morfognické pole toho nositele, takže i po jeho odvedení může působit něco, co by se při přimouření oka dalo nazvat fantomový efekt, jo, který však po určitém čase, zejména za přispění práce nositele a blízkých osob, vytratí. A samozřejmě nelze zapomínat ani na karmické vazby, které se mohou projevit jinými druhy problémů či potíží. Že pokud je tam ta karma a neřeší se ty karmické příčiny, tak když se pomocí odvedení přisedlíka vyřeší jedna část problémů nebo určitá nemoc, kterou se tam přitáhne ten přisedlík, tak se objeví něco jiného. A je to potom potřeba řešit ty karmické příčiny. Mm-hmm. Osobně doporučuji, a není to nic nového, jednat vždy s láskou a snahou vše důkladně vysvětlit a pokud je to jen trochu možné, bez jakýkoliv násilných akcí či něčeho, co by se dalo označit jako vymítání. To, při tom odvádění toho přisedlíka. Jo? Ano. Vždycky s láskou, vždycky prostě vysvětlit. V některých případech je možné přisedlíkovi i pomoct vlastním odchodem i energeticky, i informací. A to energeticky to dělám tak, že já vlastně vždycky pošlu energii, se po hlubokém nádechu pošlu energii srdeční čakrou na toho přisedlíka, jako ho vytlačím do toho tunelu, aby odstartoval, aby potom teda tam ta zářící světelná bytost si ho mohla přitáhnout. To dělám vždycky, že jo. Tu energii tam předat, no. Ale důležité je napřed ho zít. To v té meditaci, kdo si pustí, tak to tam je přesně teda vedený. Důležité je mu to vysvětlit, tomu přisedlíkovi. No, bohužel v tom případě toho exorcismu, tím zase nechci říct, že nemohu existovat zkušení a dobří exorcisté, myslím, teda v rámci těch církví, tak dochází často k tuhému odporu a výrazně negativním reakcím vůči exorcistovi. Nemusí se vždy jednat o ďábla či jiné zlé síly. No, exorcismus bývá definován jako vymítání ďábla nebo zlých sil, ale může se jednat o přisedlíka, který měl špatnou zkušenost s farářem, knězem nebo církví, někoho mohli upálit. Jo. Takže pokud se jedná například o přisedlíka, který byl upálen, tak se asi nelze divit projemu nenávisti a tuhého odporu
vůči exorcistovi, jakožto představiteli nenáviděné církve. Mm-hmm. Jako, když si představíte, že jak je ten člověk jako zaujatý proti té církvi a teď on na něj cáká světelná vodu a ještě nad ním máchá tím křížem, takže je pak naštvané, to se dá i pochopit. Kromě toho při exorcismu, ale zase to nechci říkat obecně a nejsem zasvěcen do toho, jak to skutečně dělají. Jo? Člověk to zná víc z filmu a podobně. Se většinou nejedná o loskavé vysvětlení příčin stavu přísedlíka a inkarnačního cyklu, což ostatně ani nelze očekávat vzhledem k věrouce církevního hodnostáře, který samozřejmě inkarnace neuznává. Takže oni ho většinou vymíte jako ďábla, protože přísedlá duše neexistuje, že jo? Tak to musí být ďábel, jasně. No, tak to musí být, protože duše odchází buď to do pekla nebo do nebe, takže může docházet k tomu, že přísedlík sice nositele opustí, ale místo, aby došel nahoru, když je prostě vyhnán, takzvaně, nebo to přestane bavit, to, co tam s ním dělají, tak místo, aby došel nahoru na přípravě na další inkarnaci, tak si najde jiného nositele. A nebo zase po čase vrátí. Tak, aby měli exorcisti stále co dělat, ne? Teď jinak by neměli co dělat za chvíli. No tak já myslím, že jich tady dost, těch přísedlíků, to bych se neobával. To jako bys měl obavu, že nebudu mít co dělat. Jo. Ne, mluvím o těch exorcistech. V tomhle měsíci je to skvělý, od začátku měsíce 60. Pouze, no tak vidíš, to je dobrý. Tak takže forma toho odvedení přísedlíka je proto velmi důležitá a vždycky doporučuji pracovat s tou srdeční čakrou. Ta láska působí skoro na všechny. Bylo je minimum těch případů, kdy prostě nereagovali pozitivně na tu energii srdeční čakry. Mm-hmm. K přísedlíkům a reakcím na jejich odvedení ještě přidám pár dodatečných informací, z nich některé jsou ale poměrně dost důležité. Ano. Výsledky odvedení přísedlíka. V případě, že zůstává pocit, že se odvedení neprojevilo, je tu několik možností. Ten, kdo přísedlíka odvádí, se mýlí, nebo dostal špatnou nebo nepřesnou informaci. Už z principu se nedá tato možnost vyloučit a nevylučí ani u sebe, i když myslím, že už mám docela dost zkušeností. Kdybych však neměl poměrně dost informací o tom projeveném zlepšení, tak bych s prací z přísedlíky zcela přestal. Jo. Takže prostě se mohu mýlit. Jo. Mohu dostat informaci, že tam přísedlík je, on tam žádný není. Já si prostě celé to nějak si tady vyfabuluju, že jsem něco odvedl. Nic takového se nestalo. Nebo může být ta varianta, že tam ten přísedlík je a k tomu odvedení nedošlo. Mm-hmm. Pak je tam druhá věc. Přísedlík byl u nositele poměrně dlouho a určité projevy či charakteristická chování se zakotvily natolik v tom osobním morfogenickém poli nositele, že bude prostě trvat delší dobu v kategorii měsíců, než při současné práci nositele na sobě dojde k trvalé změně i v osobním morfogenickém poli nositele a následné trvalé změně chování či stavu nositele. S tím je prostě potřeba počítat. Já vím, že je tady ta varianta, že ten člověk na sobě bude pracovat a ono to zabere po 4 měsících, anebo na sobě bude dlouhodobě pracovat, o to nezabere. Takové případy se prostě dějí, s tím se musí počítat, že to nefunguje ve všech případech, jako ostatně nikdy nic. Ano. Možná utržení zubu, tak vytržení zubu funguje vždycky. Že tam ten zub už pak není, teda myslím. Jako. Jasně. Odvedením přísedlíka se nemění charakterové vlastnosti nositele, takže přísedlík může situaci vylepšit
ale ne zcela, teda odvedení přísedlíka. Může situace vylepšit, ale ne zcela změnit. Pokud byl někdo cholerik a agresivní, i předtím, než se k němu přivtěl přísedlík, nelze předpokládat, že odvedením přísedlíka se toto změní. Na druhé straně je určitý předpoklad, že nositel bude mít po odvedení více energie a více svobody k práci na sobě. A popřípadě tím, že bude mít více energie, tak jeho agresivní chování bude menší, protože nebude svojí agresivitou se snažit tu energii získat z blízkých bytostí. Přísedlík se výrazně neprojevoval, kromě mírného odebírání energie, a nositel není dost citlivý, aby to na sobě i hned pozoroval, a je potřeba větší časový odstup, včetně práce na sobě, aby došlo k pozorovatelnému zlepšení. V nemálo případech zaznamenají zlepšení spíše blízcí bývalého nositele. Na druhé straně jsem říkal, že i v některých těch případech ti přísedlíci mají jako pozitivní vliv na toho člověka s výjimkou toho, že debírají energii, takže se to nemusí někdy jako projevit z tohohle pohledu jako pocitu zlepšení, zejména ze strany druhých lidí, se to takřka nemusí projevit vůbec, ale v každém případě je to prostě osvobození svobodné vůle toho člověka. Takže vždycky je to jako plus. Poměrně hodně lidí však výraznou změnu či jen pozorovatelnou změnu zaznamenalo i hned. Ostatní by si měli ponechat určitý časový odstup, orientační měsíc, než se ozvou, že se nic nezměnilo. Pak se dá udělat kontrola. V kritičtějších případech však je možné samozřejmě reagovat okamžitě. To je právě docela... Ono to je opravdu nevyzpytatelné. Jo. Já vím, že jsem prostě odvedl přísedlíka a neměl jsem čas i hned napsat ten e-mail, oznámit to a už jsem dostal e-mail. Neodváděl jste mi si přísedlík a mě je o tolik lepší, jo. Že prostě to, ty lidé to vnímají i hned. Já už jsem citoval tady možná jednu paní, kterou lidi na ulici potkávali a říkali, že ji nepoznávají, jak omládla po odvedení přísedlíka. Jo. Takže to je... No a někdy hold prostě se to neprojeví, buď to vůbec, nebo i hned. S tím je nutno počítat. No. Nikdy žádná metoda není stoprocentně účinná. A ty důvody, proč se to třeba neprojeví, už jsem tady říkal. Ano. Jen bych, protože já jsem tady mám obavu, že trošku jsem zavinil spuštění určitého boomu přísedlíků, takže bych ještě chtěl upozornit, že zdaleka ne všechny obtíže všeho druhu jsou působeny přísedlíky nebo parazitickými kvazibytosti. Jo, prostě nevím, 5-10% případů, nezjistím nic. Ale já to nevím, protože ty lidé jako někdy jenom podívejte se na mě, jo, ani nemají nějaké vážné problémy. Ale ne vždycky to musí být způsobeno přísedlíky. Často se jedná o karmické vazby a tak odvedením přísedlíka se nemusí změnit základní negativní charakteristika nositele, případně nejzávažnější problémy. Prostě když jsou karmické příčiny a ten člověk si to má prožít, tak odvedením přísedlíka se to zlepší třeba, ale přijdou jiné problémy, jo? Jiného druhu. Tam potom se hod musí řešit i karmické příčiny. Je to tak prostě nutno chápat, že i přísedlík je následkem karmických příčin, a to jak pro nositele, tak i pro jeho okolí.
které negativní působení přísedíka pociťuje někdy hůře než samotný nositel. Častým takovým těch případů jsou děti. Když ty děti, ten přísedík je třeba cholerik a přebírá vládu nebo rváč nějaký, že jo, tak to prostě ty, oni přebírají tu vládu nad tím tělem a projevuje se to daleko hůře pro to okolí. Hmm? Já si vzpomínám na takový jeden případ, kde mi psala, myslím, že to docela nadšeně, ta matka, že synek přišel ze školy a prohlásil, mami, dneska jsem ani neměl chuť někoho zmlátit. To je hrozný. No, ale tak je to, to byla ukázka toho, že to bylo prostě, že příčinou byl ten přísedlík, že jo? To je hrozný. Něco takového. No, no, tak. Hele, mě to tady píše posluchačka, kterou jsem pochválil, protože dobře luští ty stereogramy, ty obrázky. Tak ona píše, no dobrá, ale odvést přisedlíka meditací se mi teda moc nedaří. Mám prej občas málo energie. Možná jsem netrpělivá a praktikuji meditace krátce. Možná, že bych chtěla nějak poradit, posluchačka Jana. Chce to pracovat na sobě. Tam je otázka, jestli odvádí přisedlíka sobě nebo někomu. Jo. Je to pravda, no, to je... Já když si představím, že bych před těma, já nevím, 25 lety, když jsem začínal, že bych měl odvádět přisedlíky, no tak mi to přijde taky úplně, jako když jsem nic neviděl, neslyšel, nikdo si se mnou nepovídal, jo, tak... Jako tu explozitu bych asi tenkrát zvládnul, protože energie jsem měl snad vždycky dost, ale odvést přisedlíka bych určitě nedokázal. Hmm. Ale na druhé straně dneska je úplně jiná doba. Tyhle věci v tom morfogenickém poli jsou daleko, myslím jako lidstvo, nebo minimálně v Česku, jsou daleko silněji ty návyky vytvořené. A čím více lidí si bude odvádět přísedlíku, čím více bude odvedeno přísedlíku, tím tento proces bude běžnější, normálnější. V rámci teda té teorie z té opice pro další lidi ano. Snadnější. Ano. Ale říkám to s tou meditací, samozřejmě je potřeba na sobě pracovat. Jo? Když člověk začíná s meditacema, nic nevidí, necítí, má pocit, že tam jen tak leží a si něco namlouvá, ubezpečuju vás, že to přijde. Jo. Já prostě v začátku jsem necítil žádnou energii, že by proudila nebo něco. A jenom jsem furt vytrvalé, jsem s tím pracoval. No, pak to přišlo. No. Ale to mi říkalo hodně lidí. Jo, hodně lidí, že prostě... Ale někdy to trvá rok třeba. No. Mně to trvalo 25, no 20, dejme tomu. Než se projevovaly takové věci, že jsem byl schopen se podívat do minulých životů a s někým si povídat a podobně. Ale tím nechci strašit, jo, to nemůžu. Teď se to opravdu zrychluje. To opravdu je úplně něco jiného. Já si myslím, docela by mě zajímalo, jestli by někdo byl ochoten a schopen udělat statistiku, kolik lidí medituje dnes a kolik jich meditovalo před 25 lety. Já osobně bych třeba si myslel, že to je desetinásobek. Já osobně si myslím, že vůbec... Jestli ne víc. Takový slovo jsem vůbec neznal. Tenkrát se tomu říkala možná relaxace, něco takového, ale meditace, to jsem vůbec neznal kdysi, takové slovo. No. Bylo to pro mě bylo něco takového náboženského, nebo já nevím, něco takového naprosto úplně... nepochopitelného, jo? Takže i tak je to možné říci, když to řeknu dle sebe. Ale možná, že ale on nemá, neznám teda tu firmu, která by byla ochotna to udělat, vzaj zadarmo, ale bylo by to zajímavé udělat takovýhle průzkum.
No, možná, že by stačilo dát anketu třeba k nám na stránky. No. No, což taky není problém. Jestli budeš tak hodný, Mírku, a napíšeš mi nějaké odpovědi. Ano. Odpovědi, ne otázky. Ne, ne otázky, odpovědi. Otázka je jedna, jo. Otázka je jedna a víc odpovědí potom, jo. Tak to ne, tam můžeme dát jako anketu. Ano, tam by byla otázka asi, meditovali jste před. Ano. 20 ano. lety meditujete nyní, jo. Jo. No, tak... to by bylo právě zajímavé, aby jsme dostali to číslo. No, chce to nějak ještě lépe sformulovat, aby to bylo celkem jasný, a pokud to uděláš... Mám syna sociologa, který tyhle věci by měl umět, tak já ho zapojím. Šup na to. A teď to mám ještě nějakou takovou otázku, jsem tam, koukám, teda tady vidím, počkej, jsem si tady něco zase udělal špatně, sakra. Jo. Jestli se tady ptá posluchač Oleg. Pozdravuju Olega. Ano. Dlouho se neozval, já jsem taky řekla se s ním, no, tak on řeší určité osobní věci prý. Jestli se bude chtít Mírka zeptat, na to, zda přisedlík může způsobit takovou nemoc, jakou je rakovina. Určitě. Může způsobit přímo, ano? Protože to jsou lidi, které třeba měli rakovinu, já nevím, posledních 10 let života a umřeli na ní a toto si přinesli v tom osobním morfogenetickém poli. Takže prostě to ovlivní to osobní morfogenetické pole, to je jedna věc, a za druhé tím, jak odebírají energii, tak samozřejmě, když to tělo, tak se to narušuje při nedostatku té prány, že jo, se oslabuje ten jemně hmotný i hrubohmotný imunitní systém, že jo. Takže to, aspoň já teda jsem takový případ dělal, no, takže... Kde si myslím, že to tak skutečně bylo. Je to další otázka, jestli můžeš něco říct o tom, jestli je možné odvádět přísledníka někomu, kdo o tom neví. A je to vůbec v pořádku? O tom už jsem tady mluvil asi 5x, ale řeknu to po 6. Podle mého názoru to lze, jako já to dělám stále, že jo? Ne, že bych stále, jako že by většina případů byla pro ty lidi, co o tom nevědí, ale je to velice často, kdy to dělají. Asi nejčastějším případem je, když to dělá rodiče pro syna nebo dceru, anebo pro partnera, že jo. A ty jsou materialisticky založený a nedá se jim to říct. Ale podle mého názoru, znova se opakuji, černou magií je, když ovlivňujeme mentálně realitu, tuto 3D realitu, a porušujeme tím osobní svobodu. Podle mého názoru neporušuji osobní svobodu nositele, protože on tu osobní svobodu nemá, protože mu ji omezuje přisedlík. A odvedením toho přisedlíka se naopak uvolňuje ta osobní svoboda, protože on za něj v mnoha případech rozhodoval. A co se týče teda toho přisedlíka, s tím já se vždycky domluvím, on jde nahoru dobrovolně, takže jemu taky osobní svobodu neomezuju, takže z toho důvodu je to můj názor, ale jsem o něm docela pevně přesvědčen a zdá se mi, že to nemá takzvaně logickou vadu, že toto není nic proti ničemu. Je tu telefon, tak já beru do telefonu, je volá ze zahraničí. Odkud voláte, prosím? Takové číslo neznám. Z Anglie volám. Anglie? Aha, dobře. Tak prosím, jste ve vysílání, můžete. Zdravím vás, Pavle, i pana Zelenku. Nevím, jestli se to hodí tady do tohoto pořadu. Mám 24-letého syna v Česku a bolí ho v zadní části, bolí ho hlava. A už 2 měsíce byl na CTčku, čeká ho magnetická a nikdo neví, co to je, čím to je. Chtěl jsem se zeptat pana Zelenky, jestli by bylo možné se s ním domluvit přes mail nebo, nevím, na diagnostiku na dálku nebo nějakou energii poslat na dálku, nevím. Je možno nějak pomoci? Ano, já na to odpovím.
Já nejsem ani diagnostik, ani léčitel. Já pouze můžu, můžete mi poslat přes mailový kontakt, tam je přesně popsáno, co potřebuju, ale já zjišťuji, jestli tam je přisedlík, po případě, jestli tam nebyla ta parazitická kvazibitost a případně teda přisedlíka odvádím nebo parazitickou kvazibitost rozptýlím. Jo? Dobře, takže na přisedlíka tam byste potřeboval nějaké informace. Je to, když se podíváte na moje stránky, tam je kontakt a pod tím kontaktem je přesně napsáno velice důkladně, i když mám pocit, že někdy je to ještě málo důkladně, co máte udělat. Jo? Dobře, super, děkuji. Prosím. Pěkný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak jo, takže to byl posluchač z Anglie. Až... Ačkoliv mám pocit, že tam je napsáno všechno až tak jako polopaticky, až mě to připadá to, tak stejně prostě ty lidi jako to nedodržují. No. To jsem zase, já nejsem to tady říkal, jsem dostal mail. Moc bych s váma potřeboval mluvit. Pošlete mi telefonní číslo. Mm-hmm. Ale to bylo všechno. Mm-hmm. Tam nebyl podpis, oslovení, nic prostě. Jasně. No, tak nic. No. Nevím, jak to berou. No dobrý, hele, Míro, zatím tu nic jiného tak myslím pokud nemám, takže můžeš pokračovat dál ve svém, máme 10 minut do konce, tak snad to vyjde, ne? No to teda určitě ne. Nevyjde? No tak prosím. Zdaleka ne. Tak to trochu rozjeď, anebo to ještě necháme kousek na příště. No, ono to jenom příště dost. Ale to nevadí, ono já budu, kam budu navazovat dalším. Jasně. Pořádem, ono těch perliček bylo dneska hodně, no. Ale já je považoval, já ty perličky uvádím z toho důvodu, že si myslím, že to patří do určitého toho poznání, co se v tom světě děje. Pokud někdo chce informace, zda je či není přítomen přisedlík a přisedlík není zjištěn, tak není možné nic jiného zjišťovat, protože v tomto případě je nutná výslovná žádost od toho, koho se to týká. To navazuju právě na to, o čem jsme teď mluvili. Výslovná žádost nemusí být pouze, jestliže se jedná o odvod přisedlíka nebo rozptýlení parazita. Ale pokud se jedná o jiné příčiny, třeba ty karmické, tak prostě tam musí být výslovná žádost od toho člověka, protože já nemohu, mluvím za sebe, ale myslím si, že to je obecné. Prostě je to neetické třetí osobě sdělovat něco o člověku, protože jsou to věci karmického původu a to prostě tam musí být ta výslovná žádost toho, koho se to týká. Samozřejmě pokud se to týká tříletých dětí, tak asi je to trošku jinak, ale... I po odvedení mohou přetrvávat problémy, protože nemusí být způsobeny přísedlíkem, ale jinými faktory, jako například těmi karmickými příčinami. Kromě toho vývoj prochází téměř vždy po sinusoidě, což znamená, že po počátečním velkém zlepšení se stav může opět zase zhoršit, ale není třeba propadat panice, protože se opět zlepší. Ale chce to na sobě pracovat. Složitější je situace v případě, že dotyčný o těchto věcech nechce ani nic slyšet. Pak je potřeba mu pomáhat, ale musíme si být vědomi toho, že za nikoho nic nemůžeme vyřešit, můžeme jen pomoct a poradit. Jo? To znamená pomoc, která spočívá v tom, že mu vytvářím ochranné vajíčko, aby nepřišel další přisedlík a posílám energii ze srdeční čakry. Některé ty karmické příčiny, takové ty bloky a podobné věci, pak podle mého názoru může vyřešit jen kvalitní regresní terapie. Funguje samozřejmě i autoterapie a může to být nejlepší řešení. To znamená, že si člověk sám udělá tu regresní terapii, sám se podívá na své minulé životy a zjistí si. Musí ten člověk však být k sobě naprosto
nesmlouvavě upřímný, až bych řekl tvrdý. Mm-hmm. A nesmí si nic nalhvát a přikrašlovat. Mm-hmm. A popravdě řečeno, není to vždy tak zcela jednoduché. Podívat se do minulého života a já se omlouvám za ten výraz, co teďko se řeknu, jo. A podívat se, jaký jsme byli hnusný hajzl. Není to jednoduchý. Jo. Tam je povídej. Kouknout se do zrcadla, že jo? Jak se říká. Ne, pak skutečně to není jednoduché a chce to prostě tu sílu a říct si ano, ale to bylo a já teďko se to chci změnit. Já do toho osobního morfologického pole dávám, vložím pozitivní návyky, budu milovat, pomáhat lidem. A to, že něco zjistím, není tragédie. Tragédie, když to nechci zjistit, nebo s tím nechci nic udělat. Že jo? Mm-hmm. Hele, prosím tě. Ještě pro mě, ještě dopočím poslední větu, jo, tady z tohohle toho. Samozřejmě stejně časté, ne-li dokonce častější jsou případy, kdy si lidé opačně zkreslují věci ve svůj neprospěch. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak, máme tu ještě jednou Jošku. Já ho teda vezmu, Joško, ale prosím tě. Ano, prosím tě, chtělo by to krátkosti, jasně. Takže Mírku, Pavlíku, na záver relace, prosím vás. Zatiaľ jsme zase s ňou sa dohodli medzi 13. a 15. zářím. Prosím tě, zase jsme tady u toho. Tohle to necháš na čtvrtek, nějaké takovéto záležitosti. Tak, teď na to nemáme čas. Lebo dneska ma poprosili přátelé cez Vibra všetko možné relace, takže to zverejňujú verejne. 13. až 15. kdo bude môcť, príde, kdo nebude môcť, nepríde. A druhá vec, Mírku, ja si myslím, a Pavel, aj sme o tom hovorili, láska je základ života, ale láska bezpodmínečná. Ano. Čiže no, musíme dokázať odpouštět. Jo, ale musíme dokázať odpouštět, ale až do určité míry, pokud to nezasahuje do našej osobnosti práv, alebo teda nedegraduje to akoby tvoju osobnosť. Čiže všechno má svoje meze. Nechcú sa tu vyjadřovať o nejakých veciach. Táto relácia mala svoju hodnotu obrovskú, ale ja osobne si myslím, že i tí prísedníci, ktorí sú, ktorí ťa žiadajú o pomoc, ľudia o odstránenie alebo podobné, dokážeme to všichni a sami sebou. Ja som mi sa to povedal včera takovým zvláštnym spôsobom, lebo ja mám nejaké svoje, samozrejme taký svoj osobný život, ale dokážeš tie prísedníky odstrániť i sám, ale je to na základe lásky a na základe čistoty svého života. A naučil som sa jednu zázračnú vec. Nelhát. Lebo pak si nemusíš nic pamatovat. A kdo ťa prepadne po 10, po 15 rokách, zopakuješ len to, co si pred 15 rokama řekl. To je naprostá pravda. S tím s tebou pokud souhlasím. Pokud si zapamatuju, co jsem řekl před 15 lety. No pokud nelžeš, pokud si tenkrát nelhal, tak řekneš to samé. To je pravda, přesně. Ano. Ale zase to svědčí o jedné věci, Jožko. Po těch 15 letech můžeš dojít úplně k jednému poznání a bylo by to záhodno. A pak už nemusíš říct to samé. Ano? Ale i náš pán prezident... 19. řekl pravý opak. Ano, přesně, to říkám. Tak, ale Miro to hovorí. Čiže každý den sa vidíš ráno, zítra, nevíš, co bude. A na rovinu, keď položím otázku, ako veľmi, veľmi pregnantní, co si máš všetké snídaní? Pamatuješ si to? Já teda výjimečně taky. Jo, dobrá, ale bylo to obrazně řečeno. Čiže nic není zdálnější jako včerejší den. Jasně. Dobře, Jožko, děkujeme. Teď to opravdu není vhodný. Ahoj. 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 Tak. Já bych si vzpomněl to, co jsem měl před rokem, protože já furt snídám to samé. Já zrovna jsem chtěl říct, já mám velmi podobné. Velmi podobné ty snídaně. Já mám každý den ke snídaní rajčata. Takže... Jenom, jo? Čisté rajčata. Ne, s troškou syra a s majonézou. Jasně. No, vida. Dobrý, Jirku, máme 2 minuty do konce, takže veď to do nějakého závěru zdárného. Děti mají často přisedlíky po očkování. Mhm. Znovu zdůrazňuji, před každým očkováním a také po něm a při každé návštěvě v nemocnici, při větších léčebných, zejména chirurgických zákrocích, dělejte dětem
velice pečlivě ochranné vajíčko. Je to samozřejmě, i když jdu do té nemocnice s tím dítětem malým, tak je taky vhodné si ho udělat. Ale prostě pro ty děti je to velice důležité. Jo? Ono to očkování samo o sobě není nic moc, abych tak řekl. Ale když teda ještě vzhledem k tomu, to dítě potom teda získá toho přisedlíka, který mu čerpává energii, po případě má negativní vliv na jeho chování, tak mi přijde, že ta práce na to vytvoření toho ochranného vajíčka pro to dítě je to nejmenší, co pro to dítě mohu v souvislosti s tím očkováním udělat. Ano, věřím. No, tak já asi bych teďko v tomhle okamžiku skončil, protože už máme minutu asi. Ano, ano, ano. A při pokračování příště. Pokračování, jo, asi. Při pokračování příště, jasně. Já jsem nějak špatně rozuměl. Dobře. Já se taky loučím. Mohu pozvat posluchače zítra na můj pořad Středa debaty je třeba. Myslím, že to zítra máme. Ano. Bude tam pan Josef Skála a bude prezentovat svůj nový program. Tak uvidíme, co to bude. A to je asi tak pro dnešní den ode mě a myslím, že i od tebe, Míro, všechno. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou, dobrou noc. Já jsem lásky plná.